sedne k počítači, přečíst maily, na to stačí. Neví, co je ramka, ani moje mamka. A já na svým iPhoneu honím partu ufonů. Pak si stáhnu z Apple Storeu další her fakt celou horu. Android, Windows i iOS, flash disk, hard disk, čip, BIOS. Kolik má co mega, lepší než víc lega. Mít pořádnou zvukovku, lepší než dát na schovku. USB a porty, mám radši než dorty. Naši fakt nic nevědí o Linuxu prostředí. Naši se fakt nechytají, k čemu vlastně notebook mají. Taťka myslí, že je lordem, když napíše dopis Wordlem. To já na svým iPadu googlovat si dovedu. Intel nebo AMDčko, nahrát, stáhnout USBčko. Mamka neví, která by je, tačka taky jen to kryje. Zkrátka naši, to je práce, už jsou stará generace. Kolik má co mega, lepší než běž lega. Mít pořádnou zvukovku, lepší než hrát na schovku. USB a porty, mám radši než dorty. Naši fakt nic nevědí o Linuxu prostředí. Kolik má co mega, lepší než víc lega. Mít pořádnou zvukovku, lepší než hrát na schovku. USB a porty, mám radši než dorty. Naši fakt nic nevědí, jsou jak spící medvědí. USB a porty, mám radši než dorty. Naši fakt nic nevědí, jsou jak spící medvědi.